Takže konstatuji, že návrh byl přijat. Přistoupíme k bodu. Bodem je bod číslo 6, odměna odměny zastupitelů. Takže rada města na svém zasedání 1/2016 konstatovala se usnesení, že doporučuje zastupitelstvo města souhlasit s poskytnutím měsíčních odměn souhlasu s nařízením vlády 352/2015 výtky na uvolněném zastupitelů města za výkon funkce následující výši člen rady 2030 Českáče, předseda výboru či komise 1663 Káče, člen výboru či komise 1471 Káče, člen zastupitelstva 703 korun českých, neuvolněný místostarosta 8329 korun českých. V souběhu funkce člena rady a předsedy výboru či komise bude odměna za výkon funkce předsedy výboru či komise ve výši 75% z částky stanovené pro tyto funkce v nařízení vlády číslo 352/2015 sbírky, to je 1248 korun českých, a to s účinností od 1. roku 2016. V případě souběhu více funkcí bude... V případě souběhu více funkcí bude neuvolněnému členu zastupitelstva poskytnuta měsíční odměna maximálně ve výši souhrnu odměn za jednotlivé funkce. Takže kdo je pro přijetí usnesení? Možná ještě pozdravit. Diskuze bude nějaká. Už jsem to rozjel, máte pravdu. Ale tak trošku jsem to rozjel. Diskuze. Mně už to přišlo tak příjemné. Tak prosím, ten protinávrh. Protinávrh zní, nechci to číst znova, zní vlastně stejně, jak jste to teď celé přečetlo, s dovětkem, že zastupitelstvo města doporučuje předsedům komisí, které neplní povinnosti vyplývající z jednacích řádů komisí, aby se vzdali odměny za výkon funkce do té doby, než bude tento stav napraven. Tak, paní Rosová, to je sice hezké, ale ono se to musí dokazovat, jo? Dokazovat, dokladovat, zavádět. Takže já úplně přesně nevím v tuto chvíli, jak bych takovej proces spustil dokazování, jestli někdo neplní, mně se třeba zdá, že neplní. Takže... A to je doporučení. Doporučení. Já jsem měl takový názor. Takže tento protinávrh. Diskuze je dál, tak budu zkracovat diskuzi. Tak rada města má přece následek podvolat nějakého člena té komise. V příkladě komise životního prostředí jsem teď samozřejmě musím vyčerpat, protože si je osobně nemůžu nikoho odvolat, jen tak zvolal jsem, zeptal jsem se, ano, bude se pokračovat, budou se dělat ty věci, které jsou potřeba. Myslím, že se věci mají napravovat, takže tam myslím, že se to napravilo. Já bych tomu dala všechny dovětek, co mě nebo nás k tomu vedlo. Vedlo nás k tomu to, že jsme na zastupitelstvu, na jednání zastupitelstva, někdy v září loňského roku dávali, také to bylo formou protinávrhu, ale návrh, který by tento právě tenhle ten stav napravil, chtěli jsme po komisích, aby po předsedech komisí, aby dávali zápisy z jednání komisí na web města. Je to jediný vlastně zdroj informací pro ostatní zastupitele, kteří nejsou v komisích, o tom, aby věděli, o čem se na těch komisích jednalo. Tenhle ten náš návrh, který spočíval v tom, že tam ty zápisy budou doplněny do konce listopadu, ten byl zamítnut, nic se nestalo a proto prostě toto navrhujeme. Částečně ty jednací řády jsou naplňovány, mě tam osobně chybí to, že nejsou na webu města žádné zápisy z jednání komisí. Tomuto návrhu rozumím, vidím, že to má logiku. Nevím tak vlastně o jediném zápisu z jednání komise. Výbory tam jsou. Výbory tam jsou, proto taky tady výbory nějak nezmiňujeme. Ještě jednou si můžu pro veřejnost informovat, že ty odměny, tak jak se tady schvalují, berou členové komisí pouze jako zastupitele. Pokud je člen komise někdo z veřejnosti, tak odměnu nebere. Myslím, je to tak. Je to tak. To znamená, že ostatní členové komisí.
ředitele i ty ostatní členové z řad, kteří s tím pracují. Takže nechal bych hlasovat oproti návrhu. Protinávrh zní usnesení tak, jak bylo přečteno, s tím dovědkem, paní Nehasilová jenom ten dovědek. A to je určitě. Ten dovědek zní, že... Zastupitelstvo města doporučuje předsedům komisí, které neplní povinnosti vyplývající z jednací řádu komisí, aby se vzdali odměny za výkon této funkce do té doby, než bude dostat napraven. Takže kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu, kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Já si zapíšu. 1, 2, 3, 4, 5. A zapíšu se na 4, 8. Protože se jedná o komise rady města, tak já budu potom navrhovat radě města, aby se stavěl nějaký mechanismus, jak teda řídit svoje komise, případně že nepracují. Aby musíme to nějak řešit. Technická. Mám technickou, vrátím se k tomu minulému bodu, když tady byl paní Nehasilovou, jsem členem usnesení, tak tam zazněla ta věta prvního usnesení, to zastupitelstvo města revokuje usnesení číslo 4/7. To znamená, že teďkon v tuhle tu chvíli fungují, protože to bylo odhlasovaný. Vyhláška. Takže jsme se odhlasovali jakoby nové změny, ale neproběhla ta revokace toho. To bylo mít nějaké původní usnesení, co máte doplnění. Takže to původní usnesení platí. No nerevokujeme. Ono platí a bylo doplněné. To je taky, že aby jsme to vnímali jako. Takže bylo se to dělat, že to vedu se. Neproběhlo hlasování o revokaci. Dobře.